Správná odpověď na poslední otázku z našeho pořadu znáte, tedy zní, že kresba Mikuláše Alše, princezna svatého Jiří, byla v Plzni realizována na fasádě domu číslo 1. Z došlých odpovědí jsme vylosovali pana Stanislava Stehlíka z Korandovy ulice 29 v Plzni, který se může rovněž těšit na malý dárek od západočeského nakladatelství. Dobrý den, když se řekne František Pecháček a 19. století, co vám to říká? František Pecháček. Neříká mi to nic. Pecháček, no, to mi připomíná, no, ale to ne, je, taky zavědomí, to je ten hlasatel, ten sportovní, ne, Pecháček asi. Dobře, děkuji. Dobrý den, znali byste prosím vás některého z plzeňských burkmistrů? Ne, neznám žádnýho, kromě plzeňského primátora, toho znám. Současnýho, a já myslím burkmistry v 19. století. A když vám řeknu jméno František Pecháček... Nic mi to neříká. Dobře, děkuji vám. Jak jste ji z naší ankety poznali, budeme si v dnešním pokračování pořadu Znáte povídat s panem doktorem Miloslavem Bělohlávkem o osobnostech 19. století města Plzně. První, o kom si budeme povídat, bude v pořadí čtvrtý samosprávný burkmistr města, pan František Pecháček. Pane doktore, v jaké době se František Pecháček ujal vedení města? František Pecháček se ujal svého burkmistrovského úřadu ve velmi zlé a těžké době pro naše město. Bylo to v roce 1873 po velkém vídeňském hospodářském krachu, kdy Plzeň utrpěla nepředstavitelné ztráty, jak město, tak také i měšťané. Jeho předchůdcem byl výrazný Čech Emanuel Tuschner, který však byl celkem dost neuvážlivý v hospodářských věcech a proto zavedl do města do velmi tíživé a zlé hospodářské situace. Plzeň tehdy ovšem v době, kdy František Pecháček se ujal úřadu, byla celkem malým městem. Měla necelých 24 tisíc obyvatel a na konci jeho burkmistrovství v roce 1888 zemřel a v roce 1890 měla již přes 50 tisíc obyvatel, čili se vlastně zdvojnásobila Plzeň. Takže ta situace byla moc skutečně zlá. A František Pecháček svým rozhodným postojem, svým konzervatismem a svou takovou snahou udržet všechno v pořádku, město skutečně vyvedl do dobré situace. Jakým byl František Pecháček ve vztahu k ostatním lidem člověkem? Již jsem několikrát říkal, že byl velmi konzervativní, byl drsným člověkem, přísným k sobě i k všem ostatním. Jeho život a jeho konání se vyjadřilo několika, bychom řekli, téměř anekdotickými věcmi, že například, že byl proti tomu, aby se přijímaly nějaké nové záležitosti na radnici. Tvrdil například, můžete si přijímat, co chcete, ale já to nepodepíšu. Byl tvrdohlavý vůči vzniku nových úřadů, poněvadž i ty stály peníze, že? A tak tedy například nechtěl zřídit stavební úřad. Sám vyměřoval některé věci, kroky pouze a ulice a uliční čáry pomocí holy. Takhle, jak si bych řekl, velmi rudimentálně vystupoval všem těmto věcem. Byl člověk skromný, například o poledních přestávkách, když někdo přišel do jeho domu, bytu za lochotinskou lávkou, našel ho, že ležel na tvrdé lavici, jenom s rukama pod hlavou. Nosil zásadně tvrdý, tmavý, upnutý kabát a nechtěl žádný jiný vyměnit. Vykládá se taková historka, že když císař František Josef byl v Plzni v roce 1885 na manévrách a měl přijmout jaksi představitele a hodnostáře města, dalo velmi mnoho práce, aby přinutili burkmistra Pecháčka, aby si oblékl tehdy jaksi povinný frak. Tak si ho tedy oblékl, všichni Plzeňané se divili, císař mu dokonce připěl vysoké vyznamenání, rytířský řád císaře Františka Josefa, ale jakmile odjel František Josef, zase svlékl svůj frak a už nikdy také to vyznamenání nenosil.
Jeho neústupnost však přivedla k tomu, že město se skutečně vzmohlo. Za něho byla postavena řada významných staveb. Plzeň byla spojena drahou s železnou rudou. Byla postavena plzeňská věznice na Borech. Byla postavena tedy řada školních budov, včetně například škol na americké třídě dnešní. A řada dalších věcí tady byla řízena pro českou kulturu a pro českou vzdělání. Například velký význam měl rozdělení Plzně na 4 školní obvody. A tak bychom mohli se vyjmenovávat řadu dalších věcí, které skutečně přispěly k rozvoji Plzně. A musíme si uvědomit jednu věc, že Plzeň za tu dobu jeho 15 leté vlády vlastně se zdvojnásobila, že z těch počtu z těch 24 tisíc obyvatel vzrostla na těch 50 tisíc. To byly veliké úkoly, které stály před městskou radou a před městskou správou a dík tedy úsilí Pecháčkovu a pak tedy úsilí ostatních jeho spolupracovníků, kteří měli vysoký kulturní přehled, ať už to byl Václav Peták nebo řada dalších, tak skutečně Plzeň se stala jedním z předních měst v Čechách té doby. Vmýšleje se v povahu sofonisby, kterou si představuji co hrdinku nezištného vlastenectví, cítil jsem, jak se rozněcují v srdci mém opět ony zápaly dávného vlastenectví, v níž zřívaly se první dnové mého mládí. A jsem přesvědčen, že toto staré sobectví prázdné vlastenectví stane se skutečným lékem pro chorobu, na níž vnější národní život náš postonává. Až se zase vrátíme tam, odtud jsme vyšli, až počneme opět milovat i vlast kvůli vlasti, a ne kvůli našim prospěchům a zájmu. Život náš národní nese opět kupředu v svornějších kolejích. Životu hospodářskému a politickému bezesporu patří i život kulturní. Ukázkou, kterou nám pan doktor přečetl, byla zvěnování k divadelní hře Sofonisba od Bernarda Guldenera. Pane doktore, co byste nám k životě a dílu tohoto autora řekl? Bernard Guldener patří mezi významné kulturní pracovníky, spisovatele a dramaturgy plzeňské ve třetí čtvrtině minulého století. Je to sice rodák horažďovický, ale ve 3 letech se přestěhoval do Plzně. Pochází z významné rodiny plzeňské Guldenerů, která byla za Maximiliána II. Povýšena do stavu šlechtického, nazývali se Guldenerové z Lobez a patřil jim tady v Plzni jeden z předních domů plzeňských na rohu dnešní ulice Bedřicha Smetany a náměstí, kde tedy dnes se prodávají oděvy. Dům je ovšem nově přestavěný. Bernard Guldener studoval práva a věnoval se právnickému životu v Plzni. Byl však vedle toho, jak říkám, především spisovatelem a dramaturgem. V roce 1868 byla mu hrána první hra plzeňská Had v růži, kterou velmi ocenil Jan Neruda. Neruda byl přítelem, věrným přítelem Bernarda Guldenera a potom po jejím úspěchu napsal jinou hru, která se mu však stala velmi osudnou. Byla to Veselohrada, nazvaná Mňau. Mňau proto, poněvadž tady v Plzni byla společnost vážených plzeňských měšťanů, kteří se scházeli v hostinci ve čtvrtě Jíkalce, nebo u Jíkalky, že? A tam jaksi se bavili a Guldener si vzal jejich takovéto počínání vlastně v maloměstě, že za vzor a podle toho, podle skribovského námětu, napsal tuto divadelní hru. Herec Ryšavý však podle návodu ředitele sparodoval v roli
hlavního hrdiny, jako významnou osobu plzeňského života Ignáce Šíbla. To Plzeňany velmi rozčílilo a tak Guldener, aby jaksi učinil zadost té své činnosti, odešel z Plzně a cítil se jako vyhnanec plzeňský. Žil potom v Hořovicích a v Lomnici nad Popelkou, napsal ještě několik dalších her, především napsal libreto k Dvořákově opeře Král a uhlíř z roku 1871, která ovšem byla jenom několikrát provozována, hra se ztratila, až v roce 1929 se to původně libreto i ten rukopis té původní verze této opery Dvořákovi našel. Totéž se stalo i s tou hrou Mňou, jejíž jaksi rukopis vůbec neznám, jen se tak můžeme domýšlet podle těch různých novinových zpráv. A pak napsal především významnou tragédii Sofonisba, z níž jsem četl na začátek těch pár úvodních slov z věnování Páter Hugo Karlíkovi, profesoru plzeňského gymnázia, kterého si Bernard Guldener nesmírně vážil, protože to byl veliký vlastenec a vedl ho právě v jeho kulturní činnosti. A tato Sofonisba byla hrána také na Národním divadle a velmi pochvalně se o ní vyjádřil Jan Neruda. Bohužel všechny rukopisy, nebo značná část těch rukopisů se po smrti Guldenerově ztratila, i když Jan Neruda sám žádal vdovu po Guldenerovi, aby ty všechny jeho rukopisy schránila a předala mu je k dalšímu vydání, tak se zpočátku ztratili, až mnohem později se z části našli. Bernard Guldener zemřel v mladém věku, narodil se 1836, zemřel 1877 v Lomnici nad Popelkou na zápal plic. Vám, pane doktore, děkuji za krásný výklad a pro vás, vážení televizní diváci, máme připravenou otázku. Na známou adresu TV19 Plzeň Reslova 12 nám napište, kde je Bernard Guldener pochován.